A shorty, jak to vypadá na týhle trati? A už Pečo, vidíme kameru, vidíte na ne? Co jak supy na nás koukají tady. Ja ti to tady furt nastavím refreshněm a ty mi to furt klikneš. Děkujeme do produkce, děkujeme, vy jste tady dělali blbosti a oni ukázali kameru na ně z druhé strany.